4. února 1989. Ahoj, mami a tati. Rozhodl jsem se, že zůstanu ve Francii a domů se už nevrátím. Vím, že vám tím způsobím bolest. Prosím, nezlobte se na mě. Nedovedu si představit, že bych v tomhle policejním státě, kde o mém životě rozhoduje pořád někdo jiný, žil dál. 5. dubna Pardubice. Péťo, mám o tebe strach. Představuju si, co všechno se ti může stát. Třeba budeš nemocný. Jak to máš s doktory? Kdo se o tebe postará? Máš tam někoho, na koho se můžeš spolehnout? Jestli je to možné, kdykoliv mi zavolej. Ale domů, do práce raději ne. Do dopisů piš, co chceš. Nikdo už je prý nekontroluje. 20. dubna 1989, Amiens. Už přes 2 měsíce jsem v táboře. Přepadá mě čiré zoufalství, že se ten jazyk nikdy nenaučím. Včera jsem šel do pekařství a celou cestu si připravoval větu. Dobrý den, chtěl bych jeden croissant. Když jsem to bezchybně řekl, prodavačka se na něco zeptala. Úplně mě to rozhodilo a z krámu jsem utekl. Až venku mi došlo, že se asi ptala, jestli chci croissant obyčejný anebo máslový. Chápeš, jak dokáže nákup rohlíku člověka rozhodit? Několikrát se mi ve snu zdálo, že jsem se vrátil domů. 30. října, Praha. Od začátku října chodím každý čtvrtek na vojenskou katedru. Od 6 od rána se na nás realizují zamindrákovaný z neuznaný zelený mostci. Největší dement je podplukovník Šiška. V návalech chlapský otevřenosti osvíženě říká, že ona není žádnej vojenský slamník. Ty vole. Osmého října jsem byl na demonstraci k výročí založení Československa. Zúčastnili se jí tak 3000 lidí. Policajti byli hrozně suroví. Tady to na žádný uvolnění fakt nevypadá. 10. listopadu, Paříž. To snad není možný. V televizi běží pořád dokola, že včera padla berlínská zeď. A dneska rezignoval věčný bulharský vůdce Todor Živkov. Tohle není perestrojka, to je demolice! prosince, Praha. To, co se tady dělo, mě úplně pohltilo. Když jsem stál v pátek 17. na Albertově uprostřed obrovského davu studentů, tak se mi pořád dokola honilo hlavou, co bude dál. Další týdny, měsíce. Stane se i u nás to, co v okolních státech. 4. ledna, Paříž. Ahoj, Martine. Tak jsem zpátky v Paříži. Mrzí mě, že jsem se do Prahy dostal až na Vánoce a nezažil v ulicích sametovou revoluci. Toulal jsem se pražskými ulicemi a hledal odpověď na otázku, kde chci žít. V Československu nebo ve Francii?